Dneska zdar lidi, moje jméno je Extronauzí, tam už ho vidíte, tentokrát víte u hry LEGO Marvel Super Heroes, která mi byla věnována obchodem Move.cz, já jim děkuju. No v každém případě, kdo jsme si nestavěli z LEGO jako malý, že ano, a myslím, že asi nějak tak všichni víte, že já točím Minecraft, tak jsem si řekl, dobře, když už mi nabízejí nějakou hru, tak já zkusím teda LEGO, protože sakra taky to jsou kostičky, abych to viděl na nějaký, já nevím, 2-3 epizodky, uvidíme spíše jen tak, aby jsme si tu hru ukázali. Upřímně, já jsem hrál z LEGO celý tyhle ty LEGO série, hlavně Indiana Jonesa, zkoušel jsem Star Wars, ale jakože bylo mi doporučený nejvíc tohleto z těch novějších titulů, takže uvidíme, jaký to bude, ale hlavně, když mi to věnovali, samozřejmě, že to chtěli taky za něco. Lidi mají na svém obchodě úplně bezvadný slevy. Já sám jsem u nich minule nakoupil, včera tam měli Mafii. Nevím teďka, tyjo, za kolik byla jednička předtím, když byly slevy, ale teďka tam byla dvojka, myslím za nějakou stovku, nebo tak. Dneska tam měli, tyjo, co to tam měli? Měl tam Tifa, to znáte, za 30 korun, takovýho toho staršího teda Gold, měli tam sérii Hitmana za 120, 140, já ani nevím, ale jakože 5 Hitmanů, jako 5 her Hitmana, no, hele, mrkněte se, dneska už tam jsou zase jiný slevy, co vám vyšlo tohleto video, jako každý den tam je něco zajímavého, pokud chcete, mrkněte se, pokud nechcete, mrkněte se aspoň na video, tak jo, takže dáme novou hru, upřímně, má tam být hodně super hrdinů, což jste poznali tohleto názvu, jinak budu se vám snažit všechno překládat, ale uvidíme, já myslím, že stejně většinu asi pochopíte. Takže ano, potvrzuji, Shaving už takhle na začátku, no tak to bude asi fakticky hardcore. Jinak hele, kdybych neznal nějaký hrdiny, proboha, já jim dám přezdívku a konec, i když myslím, že to zvládneme. OK, prosím. Jej. Loď. Yay. Jo, toho jsem poznal. Sorry, surfer dude, you're headed for a wipeout. Iron Man. I'm reading an incoming ship. Toho taky znám. Watch out, it's about to open fire. To je loď jako z Avatara, napadlo vás to? Tony, are you all right? Kdyby na mě vypálila raketa, tak taky ze mě vypadnou kostičky. With these cosmic bricks, the world will be mine to rule. Zloduch nějakej. This would have been much easier had you captured the board intact rather than blasting it to pieces. The Avengers showed up. They know how to ruin every good evil plan. Your plan is still fantastic. A poor choice of words, God of Mischief. I prefer to think of it as spectacular, maybe stupendous. I've hired every villain, bad guy and dark minion I could find to help assemble. Yay! Doom's Doom Ray of Doom. Sort of a mouthful, but all right. Speaking of that... Silence! Now we must track down more of these cosmic bricks to build my weapon. As you command, oh most doomful one. I let these big wigs go. Watch you bring me some of those cosmic bricks. Why didn't they make me the supervisor here? That guy's got sand for brains. No jo, to je jasný zloduch. Tak, a teď už to pro nás pomalu začíná. V tyhle herní sérii, nebo respektive v tyhle hře, protože nevím, jestli tohle je vůbec série, spíše ne, spíše si tady jen tak zařádíme, byste měli potkat Ironmana, měli byste tu potkat Spidermana, měli byste tady potkat, já nevím, Hulka, Batmana, ježišmarja, co to tam ta paní dělá? Viděli jste to? O, přicházíme na scénu, dobře, pane Starku? Nejste sice králem severu, ale my to zvládneme. Ha, hele ho. Je mi to jasný, toho máme porazit. A jo.
Tučný titulky, tučný titulky. The Shield folks think we need to formulate a careful plan using or we just smash our way in. Good plan. Jo, vezme nápad, prostě jdeme na ně. Look at this mess. Didn't we just clean up this city? Dobře lidi, jinak tohle tu hru jste mohli vidět třeba u Flygana kdysi dávno v nějakém roce 2013. O, počkat, káčko? Jej, hop. Ne, plác. Aha, dobře, beru. Aha, jako hop. Jo, ha, to dává smysl. Dobře, aha, počkat, káčkem se i mlátí, dobře. Sbíraj se tu mince, to počkat, to sakra, odkud jsem to vyrval? No počkej, já můžu i mířit, jo. Hustý, trojúhelník, teda vrtulník. Ne, dobře. Sakra. Dobře, budu se s tím asi muset ještě naučit, ale upřímně, tohle to není Indiana Jones, takže vrhat. Aha, on už je stejně pryč. Dobře, to je jedno. Můžeme se proměnit? Počkat, my můžeme střídat postavičky. To je super. Dobře, hádám, že máme asi všechno rozmlátit. Můžeme používat i nějaká jiná tlačítka. Hele, počkej, hele, hele je. Hele je. Takhle na začátku mumiáci po nás. Ježišmarja, to ne. To ne, zebereme úplně všechno. Počkat, rozmlátíme auto. To už stejně nemá pojistku, to je úplně v pohodě, že nepochybuji, že bylo proti tomuhle pojištěný. Jak všechno tady rozmlátíme, to je úplně jasný. To tohle ten zelený týpek přece dělá, počkat. Dobře, Iron Man to může ničit. Tak počkat, vyměníme postavičku. Tak, teďka. Ne, počkej, já si depres. Hele, počkej, co je tohle? Aha, viděli jste to? Mám dojem, že ne, počkejte. Dobře, tím se to sice neničí, ale hele. Co teď? Jo, počkej, já už to skoro umím, hele, háčko. Namířím, já vím, že tam je mumie. Pic. Hustý. Já už to skoro umím. Já jsem to vůbec neskoušel před natáčením, já jsem neskoušel ani, jestli to půjde technicky. Počkej, to mám zmlátit, dobře, zmlátím ho. Jo, dobře, to je úplně jednoduchý, dobře, beru Halka. Tak, a teďka to máme asi zmlátit, že jo? Jo, to je úplně jasný. Káčko? Počkat, káčko a mačkat, jo, mačkat káčko, jasně! No, kdybych to měl na ovladači, to by bylo hnedka něco jiného. Jdeme s tím dopředu! Ne, hoď to tam. Hop! No dobře, tak sice to nezničilo tu cisternu, ale to nevadí. Hele ho! Kamo, tohle není Tetris, abych to na tebe zase odpál, co to tady na mě zkoušíš? Počkej, hele, já je tady zmlátím jenom, jo, rychlosti. Vůbec si nás nevšímají tady. Tak, pánové, pro vás pokračujte, hrajte si dále na písečku, to je moje babovička. Jasný, to je moje babovička, tvoje hlava, pozdě, dobře, hele. Zkusíme to seriózně, vyměním postavu. Dobře, co se tady má dělat? Tady se musí, počkat, za ní jde nějak lítat, ne? Nejde to nějak? Počkat, tady se musí něco postavit. Ha, ale jak? To kdybych věděl, počkat, musíme se na to mrknout. Controls. Tak a teďka action háčko. To by mohlo fungovat. Dobře, zkusíme. Háčko. Pokračovat. Ha, vidíte to? Jej, kostičky! Kostičky, tak a teďka stavět káčkem normálně, jo? Ne, počkat. Jo, dobrý, stavím. Dobře, držadlo, vyměníme, sebereme a mačkáme, že jo? Jo, pamatuju si to, super, hele, tohle nás učí úplně bezvadně ovládání, za to jsem fakticky rád, dobře, házíme to rovnou dopředu, to je jasný, ne? Tak a pokračuje, bacha, a teďka to bude těžký. První boss, no dobře, jak není to tak úplně boss, je to pořád jenom takový tutoriál, ale stejně háčko. Jasný, ho, jako hodit vozem, ha, počkat, ha, tak dobře. To mám asi mačkat KKK, dobře. Ježišmarja, smrdí ti, já nevím ani, co máš v puse. Tak, mačkat, a počkat, teďka háčko. Ha, KKK, kakáč. Tak správně, proč se biješ? Ježišmarja, dobře, tohle v Indiana Jonesovi nebylo. Hulk naštvaný, já jsem taky naštvaný. A majitel toho okna asi taky. No to moc nevydrží. Viděli jste, co dělali s Hulkem ve všech těch filmech? A pořád žije. To byla nějaká čínská fórovina. Hele, lavičky. Ty stojí pořád. IKEA. Ježišmarja. Ježišmarja, to je vtipálek. Dobře. Ručičky asi úplně nepotřebujeme.
Mumiáka. Ježišmarja, mumiáci, počkat. Aha. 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 Takže K, aha, dobře. Počkat, nejdřív tady musíme zmlátit tyhle ty. Dobře, dneska nám to půjde rychlejc. Takže, hádám, že jo, stříbrný objekty. Takže vyměníme postavičku. Ne, počkat, tohle to ne. Jinak dával jsem na Facebook takovou menší anketu, kterou hru byste u mě chtěli vidět a upřímně jednak vyhrálo LEGO a druhá, já si ho fakticky chci zkusit a děkuju ještě jednou tomu obchodu, to je protože já bych si to nikdy nekoupil, ty hry jsou docela drahý, ale ty jiný v těch slevách, no, když bude taky, tak se mrknete, ale to jako se chci jenom obhájit, já bych si tuhle hru jinak nekoupil, ale je to hrozně super, jsem rád, když jsem ještě hrál, no to je jedno, to je jedno. Dobře, teďka si musím prý vzít Hulka, dobře, Hulk. Zelená, jasný, zelený držadla s zeleným Hulkem, to dá rozum, ne? Káčko, jo, mačkat, počkat, mačkat káčko. Tak, teďka H jako hodit. H jako hodit hnedle semhle. Jej, super, mlátili jsme písek, bez dva. Kam budem teď chodit na záchod? We have an unscheduled arrival in the main terminal. Aha. Dobře, tunel Blanka nebyl dokončen, tak jezdíme s metrem po povrchu, to samozřejmě není vůbec žádný problém. Tak jo, dobře, jak tohle to zvládneme? Je, to, počkat. Aha, počkat, je, ha. Hustý, jo, to už nám to ale psalo někde venku. Dobře, teďka si musíme vzít Bruce. Ne, počkat, houby, houby, houby. Změnit? To je dobrý, já jsem se něco naučil. Aha, a teď zase zpátky. Účko, aha, můžu toho do mě mlátit. To je bezva, dobře, ale tohle teďka určitě nechci. Vezmu si Tonyho, protože s ním určitě musí jít něco dělat. Počkat, jsou tady nějaký kostičky nebo něco? Stříbrný objekty, je tady nějaký stříbrný objekt? Nějaký stříbrný, nějaký, počkat, tady musíme určitě udělat něco děsně chytrýho. Něco, hele, ten stánek tady určitě není jen tak, ha? Ha. Ne, počkat, ne, to jsme zničili jenom tak, dobře, no ale nebyl tady jen tak, to se jako musí uznat. Nejde vyskočit prostě nahoru, nejde to prostě přelíst? Teď se nějak hlavně s ním musí dát lítat, to mi neříkejte, že ne. Dobře, nejsem si úplně jistý, co tady teďka máme dělat. Počkat, rozhlídneme se, Hulk ho zmlátí, to je pohoda. Počkat, hele, vidíte to? K. Jo, takhle, jasný uložit. Tak, změníme. Jej, to je vůbec jak se vám to povedlo, ale povedlo se vám to. Ježišmarja. Proboha, kdo to stavěl? Dobře, myslím, že tohle to chce jako chytrou. Jak lítáš? Jak to udělal? Jak se jde nahoru? To nejde. To se musí nějako, co to dalo shift? Je. Počkat, je nahoru? Ká dolů, já můžu lítat, bezva, dobře, hele, a můžu u toho háčkovat, já můžu i háčkovat, super, co vám mám u háčkovat, chcete ponožky, počkat, jdem dolů, a teďka když, můžu lítat normálně, ječko, jo, dobrý, tak takhle se spouští lítání, dobře, to je úplně jednoduchý, tak jo, hele, co tady, nějaký káčko, něco tady s vodou, ne, dobře, tohle to bude asi opět problém, protože, počkat, hele, tam jsou nějaký kostičky, já už možná vím, jdeme dolů, a teďka káčko. Jo, fakticky si tady dá něco postavit, super. Ká jako husto, kruto, přísný dělo, není problém, dobře, počkat, u. Počkej, střílej, ne. U, ne, nemusím Tonyho probat, tohle kdyby řídil Hulk, počkat, a ká. Ne. Je. Ha. Ha, počkat, už jsem na to přišel. Pokropíme Hulka, není problém. Tak jo, přišel jsem na to, počkat, účko. Tak a teď už to můžu zničit, jo. Ha, už to skoro umím, jako, ha, jako Hulk, jasně, není problém. Ty jo, prostě si pamatovat, H, K. Ježišmarja, další zeď. Ale tak jako, kdo z nás nestavěl hrady z písku? Dobře, musíme se tam asi dostat za Hulka, když je tam ta zelená, dobře, ale jak na to? Počkat, to musí jít nějak zničit a neříkejte mi, že ne. Hele, tam jsou nějaký stříbrný objekty, počkat, vyletíme nahoru. Jak se lítalo nahoru, tak ječko. Tak, oni nás snad nesejmou, doufejme. Tak, tamhle s tím nejde nic dělat, s tím lešením.
Dobře, dle všeho nejsem tak pevný chlapek, jsem si myslel. A dobře, prostě tam vběhneme. Dobře, to nejde očividně, ale zkusil jsem to, to se jako musí uznat. Dej tady na doleva. Něco tady dělat? Není tady žádný secret? Ne, dobře, tak vezmeme Tonyho. A zkusíme něco dělat s tímhletím, fakt to nejde, jste si jistý? Ha, jde to. Teď nás sice trefili, ale jo, věděl jsem, že tam musíme něco udělat, hop. Tak. Jej, super, tak počkat, a teďka co s tím? To bylo všechno? Ne, počkat, tam musíme určitě něco postavit, dobře, jdeme dolů. Teda ne, říkám dolů není nahoru, ne, v našem jazyce, a stavíme. Stavíme? Ne, nesmí nás trefit, postav to. Dobrý. Tak počkat, teďka vezmeme Halka. Káčko. Nemusím domačkat, že ne? No já stačí jen jednou. Super, tak ha. Jako, hoď to přímo sem. Jej, no přesně, takhle jsme si hráli na pískovišti. Já jsem byl ten zelený. Líbí se mi ten nádech prostě. To si Indiana Jones to vás tam hodilo a hejte si, že jo, a sbírejte si tady nějaký v obleky a nevím, co to tam všechno bylo. Další superhrdina? Ty jsi v Avengerech nebyl, co tady děláš? Aha. Už tady chybí jen Batman, ten tady mimochodem taky bude. A ten tam taky nebyl, ani nebude. Pravděpodobně. Jo, takhle. You Avenger guys are really great at making a mess. Hey, I just replaced that. I always knew there was a real buzz around your name, Tony, but this is taking things a little too far. Jej, už se můžu hejbat, musím poslouchat. Hele, prostě, viděli jste to sami, nepouštějte na pískovišti ducha, jako vidíte, jak to dopadne, prostě vůbec to neskoušejte. Dobře, co tady, tamhle to by se mohlo dát zničit, jo, ale počkat, na to bych asi neměl šahat, zkusíme... Spidermana? Dobře. Jo, takhle! Počkej, aha, něčkej, nějaké Spider Vision, háčko, hele. Ne. Hele, ale super, můžu takhle cestovat z jednoho místa na druhý, to se mi líbí, počkat, ale já si myslím, že si musím vzít Tonyho, ne? Nemusím si vzít náhodou Tonyho? Počkej, ha, počkat. Jo, dobře, tohle tím jde zničit, a co tamhle to, to musím zničit Hulkem, nebo? Nemůžu to, nemůžu, dobře, to by bylo moc jednoduché, kdyby to všechno dělal jeden hrdina, už s tím něco můžu dělat? Ne, dobře. Pravděpodobně ne, můžu to tam jen tak mrsknout, jasně, hele počkat, tamhle dole něco je, vidíte to? Počkat, ale k tomu si musím vzít nějakýho normálního človíčka. Tak, a tady káčko. Jasně, uložíme, není problém, to je dobře, kdyby tady byl nějaký autosave, tak to by nebyla taková sranda, hele, počkejte si. Jak na to, já upřímně vůbec nevím, aspoň je to takový adrenalin, tak počkat, namířit? Hele, počkej, jak jsem to udělal? Počkat, a já můžu jít dolů, anebo nahoru! Počkat, ale vidíte to tam nahoře? Hustý! Počkat, tak tady dolů. A co s tím teď? Hele, počkat, tady, já myslím, že musím něco udělat s tím. Ha? Aha! Ka! Mačkáme? Jasně, schodíme to dolů na sebe, není problém, ale tak on se chytil, ale v pohodě. Když to poučám, přesně tuhle to jsem měl v legu, ještě nahoře mám. Dobře, takže tohle byla jedna věc a ještě asi něco na druhé straně, ne? Nebo ještě něco s tím zlatým tam nahoře? Já myslím, že už asi ne, počkat, pojďme nahoru. To jsem pochopil z toho, tak nahoru. A co s tímhletím, to musíme nějak zablokovat, počkat, nemůžeme? Dobře. Jo, počkat, aha, vidím to. Tak, a teďka tahat, dobře, káčko. Tyjo, na tom ovladači by to možná bylo fakt hodně lehčí. Jasný, vyskočilo kolečko, mají o kolečko míň, jasně, není problém. Co se dá dělat s tímhletím? Dá se s tímhle něco... Hele, počkat, tak zlatý objekty může ovlivňovat Spider-Man, jo? Co to udělá? Když to takhle zaplácám, udělá to něco? Nebo ne? Pravděpodobně ne, ale to nevadí, protože tady už víme teda, co máme dělat a nejde to i náhodou... Hele, počkat, tamhle můžeme stavět něco.
Teď můžeme něco stavět, pozor. Pozor. Já musím být všímavější, protože tady prostě, já zase dlouho nehrál žádnou LEGO hru, to prostě teďka Hulk, to je jasný, zelená prostě, tak tam máme zelenýho panáka, káčko, vidíte, já si to už pamatuju úplně pohoda, ne? Tak, teď to zvednu a hodím, nebo co s tím udělám? Jo, takhle, takový to natahovací autíčko, ale ve veliký velikosti, to je v pohodě, neplatíme za benzín, to je super, to je super, to je super. Hele, vezmeme si pána, co lítá, tak, správně Tonyho Starka, to je frajer, panečku, tak, teďka jdeme semhle. Co teď? Můžu to normálně přeletět? Hádám, že asi ještě něco... Počkat, nemůžu ještě něco tady s tím udělat? Hele, počkat, koukejte! Aha! Můžu zničit tohle, dobře! No, nevím, jestli teda tohle hrdinové dělají, ničej takhle věci sami od sebe, většinou to je spíš omylem, nebo aspoň říkají, že to je omylem, ale... Stejně, dobře, tohle to jde ještě dorozbít? Jde to dorozbít. Toto taky. Tak, a... Co teď? Upřímně netuším, počkat, nedalo by se? Tady z toho se asi nedá zase nic postavit, co? Nedá, no, ty těžko říct, občas je to... Dobře, uvažujme společně, musíme se dostat přes velký Ačko. Co nám pomůže, Zetko, jeho zarytý nepřítel, mám dojem, že ne. Ale tamhle nám něco svítí, dobře, zkusíme jít dolů. Zkusíme jít dolů. Jako možná, že Spider-Man by tam nahoře vážně mohl stropit nějaký blbosti, ale na to teprve přijdeme. Aha, dobře, tak už vím, čím se střílí, to je dobrý. To je dobrý, to je dobrý, jako konečně jsem na to přišel, to je super. No, já si to stejně nebudu pamatovat, dobře, tady vezmeme Spidermana. Jdeme nahoru, to je jasný, to je úplně jasný, počkat, drž to. Tak, jdeme nahoru. Tak, teďka budeme pokračovat semhle, tady se spustíme dolů. A teďka musíme něco dělat s tím letím. A to prostě musí jít zablokovat, to mi neříkejte, nebo s tím fakt nic dělat nemám. To mi netvrďte, s tím se musí dát něco dělat. Počkat, a co když teďka rychle, ale opravdu rychle, udělám to samé na té druhé straně? Nebo se tady dá něco postavit? Hele, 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 hele. A no jasně, no jasně, tak tohle to už znám, to je úplně pohoda, hele, normálně semhle. Tak a teďka káčko. Jako kruci písek, už to schoď. Jej, super, a myslím, to je těžký, jsem rád, že jsme na to přišli, dobře, jdeme nahoru. Je jako jump, to je úplně jednoduchý, hele, tohle můžeme trefit. Dobře, jak nemůžeme, museli bychom mířit, to se mi upřímně nechce. Šmarja, zase ten duch, kdo jsem pustil. Jsou srandičky. Dobře, hádám, že tam mám asi udělat lano. Není problém. Momentíček, lidičky. Momentíček. Ja, dobrý, dobrý, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Tak dobrý, hele, hele, tak počkat, musíme tam nahoru vyslat pavučinu. To je úplně jasný, tak, teďka káčko. Aha, dobře, slez do, jo, pavučina tam zůstala, dobře, nahoru se musí dostat Hulka, a přesně co mám udělat, přesně co mám udělat, vezmu Hulka. Teď se změním nějak zpátky na toho, na, víte koho myslím, musím držet účko. Tak, Bruce, správně Brucey, tak, dobrý, hele, počkat, mumiáci, mumiáky nechci, čum nám kráde kostičky, tak teďka nahoru, káčko, myslím, ne, normálně jump, dobrý, není problém, není problém, tak jo, nahoru, tady se musíme zase změnit asi zpátky, jo, super, to mi došlo, hele, ale počkat, musíme to vzít ještě, aha, okolo to vzít nemůžeme, ne, můžeme, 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 super, já to teď chci jen, aha, dobře, jak to asi nepozbíráme, ale to je jedno, hop, tak, dobrý. A káčko, asi zase tak, správně mačka, já jsem si to myslel, hele, zase natahovací autíčko pravděpodobně, jo, jasně, kdo to tady nechává, jasný, dobře, co s tím teďka, to jen tak poskakuje, dobře, já myslím, že to mám třeba odpálit, nebo tak, dobře, hop, to je jasný, tak počkat, tady se asi ještě dá něco ale postavit, může to stavit Hulk? Nemůže, nebo počkat, Spider-Mane, prosím tě, vylez tam, tak, a zkusíme stavět, jo, dobrý. Já vím, že bych se mohl proměnit v Bruce, ale doprčit další dělo. No dobře, není problém. A tentokrát automaticky, ne, počkat, ne, to se jenom nastavilo jen tak. Haha, počkat. Duch a pal. Ne, počkat, zase musím stříkat. Jasně, jasně, jasně. Co to děláš, probová pal? Je? Ha. Počkat, haha, bylo to ono. To bylo ono. No, hele, změnila se barva srdíček, to jsem si ani nevšiml. Jasně, prostě ho pokropíme, není problém. Takhle jsem teda nikdy kočičí zákon neuklízal, ale fakt, že to po mně rodiče dostkrát chtěli, takže přesně takhle to budu dělat. Ne? Ale nějaký hlášky tady jsou dobrý, no.
No, no, většina z vás ten se učí anglicky, takže to vůbec netřeba jako překládat něco. Ono hlavně potom by to ztrácelo na vtipnosti. Hele, tohle to musím rozbít s Hulkem, to je jasný, to je jasný, to je jasný. Počkat, Hulk, ne, Tony, tebe nikdo nechce. K, mačkat, ne, počkat. Nabídněte mi háčko, tak. Jo, to je celé. Jasný, a duch se rozpad. Pohltili ho nějaký ultra tlustý trenýrky ze speciálního materiálu, ne, počkej, když se zase sebe dám, tak nic, dobře, další duch. Ano, já myslím, že tě vážně zastavím, člověče, sakra, máš tady Hulka, Tonyho a Petera Parkera, tak co chceš? Teda, Spidermana, to není Peter Parker, samozřejmě, že ne. Dobře, máme udělat něco konkrétního, nebo si tady mám normálně hrát? Hele, počkat. U, kaha. Jéka, jéha, jo, já jsem si to myslel, dobře, teďka jde si to něco postavit, já nevím, tyjo, asi, a počkat, to by mělo jít, ne, sakra, on nás rozmáčk, ne, nám to, proč nám to drtíš, člověče, akorát nám dáváš další kostky, frajere, tak, teďka stavěj, Spidey, to zvládneš, já ti věřím, zvládneš, tak, dobrý, super, postavil jsi nám koloběžku, ne, co to sakra je, míchačka, ježišmarja, dobře, k čemu nám je míchačka, dobře, ale já jsem taky stavil blbiny z lega, není problém, dobře, jasně, postavíme míchačku a potom to po něm jen tak švihneme, není problém, proč to vůbec stavíte, abych to házel kostku po kostce, nebo bych postavil něco smrtonosnějšího, já nevím, učebnici českého pravopisu. Ha, počkat, Hulk, ha, to není ha, jo, počkat, ale dobrý, taky to šlo, pojde, tím jsme zničili další část ducha, super. Proboha, ty máš ale výdrž, chlape. Ježiš, počkat. Dobrý, uhnul jsem se. Ale pojde. Tak jo, co musíme udělat teď? Kamara, jo, počkat, Tony? Jinak kdyby vypadla webka, mluvám se, ale tohleto epizodu klidně udělám delší, musíme ho prostě porazit. Tony, háčko. Jo, super, už se to učím, jedna věc. Teďka zničíme, hele, počkat, ne, to je Spidey? Spider-Man, ty nejsi Spider-Man, kamaráde, ty bys nebyl dobrý Spider-Man. Jdeš, no, Brucey, máš smůlu, nenechal se sklouznout pavoukem. Tak jo, K. Tak. Cool, dobře. Stane se teďka něco, nebo mám ještě něco udělat s Hulkem, něco dalšího? Maybe. Aha, chudák neví, co má dělat, dobře, zkusíme tady Spider-Mana, on nám vlastně poradil, že? Tak, správně, jeden spínač. A tam ještě něco máme udělat na druhé straně. Ano, tam je. To prčic! Dobře, Tony. Ne, dobře, ještě tady pořád je Peter, OK? Tak, stisknem spínač. Hele, tam se nám vytvořila nějaká vodička. To je super. A co s tím? To nám vůbec nepomáhá. Ne, počkej, hele, už se to naplnilo. Co se stane? Tak, teďka musím jít asi tam, pravděpodobně. Tak. Opatrně. Počkat, takhle, háčko, a správně vzhůru nohama, není problém, ne, hele, běž dolů, neblbni, radši to dáme ze země normálně, tak a teďka to honem strhneme, ne, jak to je, se s tím nedá nic dělat, počkátka, jo, takhle, no dobře, no tak já jsem myslel, na to mám normálně namířit, jako se to dělalo doteď, dobře, není problém, já s tím, otevřeli jsme pumpu, to spláchnem, kolik tý vody ještě chce, Rajec. No a teď na nás padne, všichni umřel hrdinskou smrtí. Počkat, Hulk? Hulk, háčko. Super. Já myslím, že ho ještě zvedne. Jo, postavil na nohy, provádě, až nám to těší. Hezky, Brucey. Dobře, myslel jsem, že vás ani nebudu znát jménem a že to ani nebudu mět ovládat, ale naučili jsme se to docela rychle. Vypadá, že má ze mě radost. Tenhle frajer asi ne, ale tam ty tři, jo. Aha. A dostali jsme ho, to je celý, jo. Super. Cosmic brick, Coulson. Make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis. Yes, sir. Hulk, can you help with some of this debris? You're calling them
cosmic bricks? They came from the Sky Surfer you encountered. I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want them. Thanks for super uklízecí hálek bez bánu. Placing this operation for a hero like you. Like I have time for that. I've got a trigonometry exam tomorrow. My aunt needs me to pick up a dozen eggs, and I'm drowning in angst. So, who's behind all this? What exactly are they up to? And will it cut into my hot tub time? I don't know. I wish I knew, and yes. Tony, get back to Stark Tower and try to get me some answers. Jej, máme achievement, super, no lidičky z toho byli vytlemený, že to všechno na ně udělal Hulk pravděpodobně. Je, počkat. Nám to, to jakože všechno tohle, to jsou hrdinové. A zloduši pravděpodobně, protože jestli to jsou jenom hrdinové, tak sakra nevím. Vážně? Ne, to jsou celkové postavičky, no ale i tak. Hustý. No tak ty, hele, v každém díle bych takhle udělal část, pokud si dobře pamatuju, tak ve druhé části by měl být Batman, pro změnu asi s Robinem pravděpodobně, jestli tam bude Joker, nebo já nevím, proti komu bojoval tučňák, nebo já nevím, nebo dva tučňáci, nebo celá zoologická, v Domster taky bojujete proti tučňákům, no to je jedno, každopádně, pokud se vám první díl z tohohle téma série líbil, určitě můžete dát palec nahoru, napište mi to dolů, upřímně, nemusíte bavit asi všechny, ale na druhou stranu zase kdo z nás si nestavil z lega, jako já bych se rád podíval aspoň na část, takhle, hele, natočil jsem jeden díl, já jsem rád, že jsem tu hru jako u sebe zdokumentoval, takže kdybyste jako nechtěli fakt, tak stejně jdu za chvilku točit další díl, no přijde, že mi to nevydám, ale v každém případě věřím, že tomu dáte šanci, že se vám to bude líbit a že si rádi se mnou zaspomínáte na takový ty časy, jsme hráli třeba právě toho Indiana Jonesa. Takže děkuji mnohokrát za to, že se koukli tato video, doufám, že vám líbilo, pokud se vám líbilo, dejte palec nahoru, v každém případě, pokud se vám to úplně nelíbilo, dejte to určitě palec dolů, ale hlavně můžete se mrknout na ty slevy dole, takže děkuji ještě jednou obchodu a už můžete mrknout na Jaro hraní. Čauec!